prostě že tam by ty pavíko paní učitelka. Nevím to. Jestli nevíš, jaký to je bára. A číslo víš, bude? Počkej, jak může to skrýna vědět, kdy nezavření ulici? Ruka to vící, že ona ulice není. Ty ve mě ulici. Tak já nevím. Číslo v baráku. Jak to mám vědět? Je, šla na metry. O tom, když jdeme, že je to tramo, ty ve. Já jsem říkala, že jsem říkala. Asi jo, tady někde není. Ne, nevím, ale ani...